Mám pro dnešní epizodu jednu důležitou informaci a myslím si, že bude nejlepší, když to řeknu na rovinu. Jsem momentálně docela na sračku a zbytek tohoto videa podle toho bude pravděpodobně vypadat. Každopádně vás zdravím u sedmý části naší Let's Play série na hru Dying Light The Following. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a chtěl bych vám teďko ve stručnosti říct, jak jsem se do této situace vlastně dostal. Inu, bylo to takhle. Užíval jsem si svůj krásný youtuberský život, když tu náhle jsem se probudil a zjistil jsem, že na dnešek nemám žádný nový video, což je kurva problém. Kvůli tomu, že samozřejmě chci, abyste měli co sledovat, takže jsem si k tomu teďko sedl a zeptal jsem se sám sebe, je dobrý, abych teďko v tomhle momentálním stavu natáčel? Ne, rozhodně není, ale pak jsem si řekl, asi pravděpodobně budu mlít strašný píčoviny během toho let's playe, protože do hajzlu mi to teďko zrovna moc nemyslí, jenže pak jsem se zeptal, poznají to vůbec? Protože normálně mluvím sračky a moc mi to nemyslí, takže kde je do hajzlu problém? Jdeme na to. Máme tady vedlejší úkol, protože milujeme vedlejší úkoly v Dying Light. To už jste mi dali vědět v komentářích. A takže Thrill of the Chase. Splnili jsme ty tři předchozí, takže máme tři revolvery, z nichž mi nezůstal ani jeden. Kvůli tomu, že jsem je všechny prodal a místo toho jsem si koupil Rusty Trenže, který má krásný poškození. Mimochodem teďko u těch střelných zbraní mám ještě větší poškození kvůli tomu, že jsem teďko Legend Rank 6 a samozřejmě jsem ten bot mrdnul zase do střelných zbraní, takže už mají 200% boost do poškození. Takže teďko bychom měli najít jeskyni schovanou pod sochou a následovat samozřejmě nějaký ty nápovědy, který tady máme. Já jsem přímo slíbil jsem, že dorazím na to místo, jsem tady a můžete si všimnout, tahle ta socha, wow, takhle to vypadá, když sedím na svým YouTubeovém trůnu a projíždím si statistiky, teda já nemám takhle krásný bradavky, ale chápete. Tak měl by to být někde, přímo pode mnou, ok, 80 metrů, to je trošku hloubka, ale nebude to žádný problém. Bude někde, tak proto je to dutý. Protože se tady schovává nějaký epický loot úplně dole? Do prdele, to by mě vůbec nenapadlo, když jsem tady byl. Takže tak, a já jsem chtěl ještě něco zmínit, jenže... Víte, že v normálních let's playích a v normálních videích mám strašně velký problém dokončit, když něco začnu o něčem mluvit, tak mám problém dokončit myšlenku. Nebo si vzpomenout na to, co jsem chtěl říct a podobně. Teďko, v tom momentálním stavu, to bude mnohem horší, to nebudu mít absolutně žádnou šanci, takže tak. A jinak předtím, než jsem šel natáčet, tak jsem si musel slíknout do naha, protože po těch drogách mi bylo strašný vedro. Ne, dělám si srandu, OK? Prostě akorát jsem nespal zatím, to je jediný. Žádný zneužívání nějakých látek nebo něco takového. Kurva, fix. Dobrý, jak to vypadá? Já jenom koukám, jestli jsme to náhodou nepřelítli. Mám jít až úplně dolů? Tyve, to je jako fakt docela hloubka, opravdu. Já jsem věděl, že to je tak trošku, no není to bezedný, ale z vrchu to rozhodně vypadalo, že by to mohlo být něco na ten způsob. Spíše si tady někde není jakoby jeskyně, už někde na této úrovni, abych já neslítnul až dolů. A pak jak kokot musel zase líst o pár pater navejš. Počkat, a já myslím, že to bude asi až dole, co? Musí být až dole. To tutově bude dole, tady se jinak nic neschová. Ta jedno, já tam rovnou skočím a uvidíme, co najdem. Tak, jak to tady vypadá? Je tu něco, co bych mohl využít? Teda respektive je tu něco, co bych mohl proplavat? Někde nějaká ta tajná jeskyně, průplav nebo něco takového? Ne, tady nic. Počkat, ono to bude... Počkat, že by? Ne, to není ono. Kurva, fix. Musí být někde. Já nemám tušení, co přesně hledám. Má to být jeskyně, ale... Ty vole, tohle je celý jedna velká jeskyně, kurva. Mimo zrovna moc neusnadňuje tu práci. Jestli nemá být tady někde na dně, to asi ne. To by bylo moc jednoduchý, jenom slítnout dolů. A to fakt bude na jedný z tadyhle z těch... Tohle bude komplikovaný, tohle bude hodně komplikovaný. Jeskyně pod sochou. Tohle je celý pod sochou, jasný, to jsme si ujasnili, ale... Kde přesně je ta konkrétní jeskyně, kterou já hledám? Moment, není to tady? Ne, kurva! Je to jenom stupidní průles, který mě na to naláká. Je hezký, že tady můžete samozřejmě skákat po těch výstupcích a celý to takhle pěkně funguje, ale... Do prdele! Ono to není úplně... Nepomáhá to zrovna moc dobře, když nevím, kde přesně má být ten otvor, do kterého se potřebuji vecpat. A to není můj obvyklý problém. Do prdele! Tohle není dobrý... Krejne, kde máš kurva ty nohy? A dobrý, zůstali jsme tady.
Nějak tak tady na něčem visím. Sakra, já fakt nevím. Tohle bude trošku těžký. Protože možná budu potřebovat odbornou pomoc s tímhle s tím. Počkat, kde to bylo? Jo, tamhle to vypadá, že tady se zachytím, nice. Tenhle můstek a všechno tohle musí nějak fungovat. Že tady musí být už někde trošičku vejš. Abyste nemuseli jakoby spadnout až takhle úplně dolů. Nebo ne? Teď to takhle vede celou cestu až semhle. Na ten první, na který jsem spadnul. Že by to bylo přímo tady? Tady je vyloženě žebřík. Pokud byste samozřejmě neměli grappling hook a rozhodli byste se stejně, že půjdete splnit tenhle vedlejšák, nebo že budete vůbec líst něco, co vypadá takhle šeredně, ale tak to zkusíme vzít postupně, ok? Tady je píča, teď jsme nic nenašli. Ho! Ne, kurva, to jsou jenom špatný textury, dobrý. To si nesmíte splíst. Tak, půjdeme hezky postupně, patro po patru. A uvidíme, jestli to nenajdeme. Budeme kontrolovat všechny strany. Ať tady nemáme šanci, že bychom cokoliv minuli. Tak, dobře. Tady takhle semhle. Tady po těle z těch schodech. Ne. Furt to nevypadá, že by tu něco bylo. Takže takhle skočíte semhle. Proběhnete po tomhle. Tady hub semhle. Proto jako, je to hezký, že se to takhle dá pěkně seskákat, že to mají dobře nadizajnovaný. Ale nemůžu najít ten správný vchod. Tak, tady to takhle slezete tudyma. Jasný, přelezete na tenhle ostrůvek. Z toho slezete na tenhle. Kurva! Měl jsem to udělal opatrnějc, ale víte... O, to furt ukazuje, že to bude tamhle do píči. Moment. Pak slezete tudyma, takhle sem. Ok, jdete semhle. No tohle je tak trošku finý to, jako. Ty, já jsem kokot. Já to buď absolutně nevidím. Moment, tady to někde... Tady musí být až úplně na dně nějaký skrytý průplav. Něco! To mi neříkej, že... co to? Underwater algae, ale to si můžu nazbírat klidně i někde ve slamech, tam to roste v té řece, kde tam je dno asi 2 metry pod hladinou, takže to je v pohodě. OK, vypadá to, že jsem slepej jako ta píča, což není žádný překvapení, to nejsou novinky za tu dobu, co natáčím videa, a měla by tady někde na dně bejt truhla. Jo, přesně tady. Kvůli tomu tady jsou ty kytky, aby to krásně označili. A moment, ona má na sobě zámek, to bude trošku problém. O, jistě, podvodní lockpicking, moje oblíbená aktivita, protože tady mám spoustu času se vymrdávat se skurveným zámkem. S tím, co mám, samozřejmě dost kyslíku. Čekej, to bude tady takhle? Jo, to vypadá dobře, tak, to stíháme otevřít, pohodička, máme čas. Ten revolver bude fungovat, protože samozřejmě... Nejlepší jsou navlhnutý a ještě s nábojema v pohodičce. Tak. No. Takže ona není problém se dostat dolů, protože prakticky můžete seskočit až úplně semhle dolů a jenom si to vyzvednout, ale ono to je takhle nadizajnovaný kvůli tomu, abyste se dostali zpátky nahoru. Asi pravděpodobně ale nepočítali s tím, že někdo může být takový kretén jako já a bude mít problém s tím najít to tam dole. Tak, to bychom měli. Tajemství vyřešeno, jdeme se podívat, jestli náhodou není lepší než ten, který mám teďko. To mě poser! Vypadá to, že je Ranger 2039, 9520, teď to je 9520, ale jenom 1300. No tak máme tady novýho favorita, dámy a páni. O, mimochodem, tady je samozřejmě PDPP, pál do piče pálka, vaše oblíbená. Já vím, to byl jeden z mých lepších momentků. Takhle semhle, paráda, s tím grappling hookem je to vždycky samozřejmě jednodušší, takže... Vážně bych doporučoval, jak v základní hře jako v té první lokaci, v těch slamech ho tolik nevyužijete, nebo není to tam nutný. V tom městě potom už je to docela hodně velká pomoc a tady do tohle DLCčka bych bez něj radši vůbec nelez, protože jakmile vlastně jste mimo buginu, tak jste tam hodně, hodně na přesdržku otevřený, pokud nemáte tady ten hák a... V těle z těch situacích se vám vážně hodí, protože představte si, jak bych to já tady musel, kurva fix, ani žebřík nedokážu vylíst, jak bych to tady musel líst nahoru, kdybych neměl ten hák. Každopádně mám tady nový přírůstek do arzenálu, což je tadyhle ten zmrdeček, jo, tadyhle ten zmrdeček, já jsem ho chtěl nějak pojmenovat, nějakou taky rádoby vtipnou zkratkou, něco ve stylu... myslím ZTK, skurveně těžký krumpáč, to by tomu docela sedělo, ale nakonec to nechám. Je to, má obrovský poškození, myslím, že
Tady vlastně ta baseballová pálka má 2300, tahle ta svině má 2500, ale je to strašně pomalý ty útoky. Možná to takhle není jako moc vidět, ale když jste potom v souboji, tak je to opravdu brutálně pomalý proti těm zombíkům a skoro vždycky, když si to dobře nenačasujete a nemrdnete předtím, než oni mrdnou vás, tak vás skoro vždycky stihnou kousnout, než vlastně vy jim rozdrtíte hlavu. Kterou jim samozřejmě rupnete na jeden zasraný úder, ale tak jako tak vám dají trošku poškození, což je na hovno. A hlavně je na hovno, že já tady celou dobu lezu nahoru, když vlastně musím zpátky dolů, kde mám zaparkovanou buginu, aby jsme mohli jít na další úkol. Tak, to máme hotovou tu kolekci. Jasirovi jsme tu kudlu... Moment, je tohle správná cesta? Jo, dobrý. Jasirovi jsme tu kudlu odevzdali, ten se nad tím... Ten z toho byl vážně nadšený. Takže tak, a to znamená, že budeme potřebovat nový úkol. Tady, tohle, co jsme dostali teďko, vlastně od těch Children of the Sun, že tady někde havarovalo letadlo a my bychom měli prozkoumat to místo té havárie, že by tam prej mohli být nějaký přeživší za prvý. A bonus by byl, kdyby tam byla nějaká prcinka, teda o to nejde, ale kdyby tam byla nějaká prcinka mimo tu karanténní zónu. Já nechápu, jak je možný vůbec, že tady jako letadla furt lítají přes tuhle tu zónu, ale protože je možný všechno, aby jsme měli trošku... Mě poser! Je možný, aby jsme ho dokonce sestřelili na jeden výstřel? Jop. Zachraňovat tyhle ty zmrdy, když po nich jde tenhle velký tlouštík, to je osina v pr... Moment, to si děláš kurva prdel. To auto je ode mě 2 kiláky? Já myslím, že tu buginu mám hnedka někde tady? No tak to je ale trošku jako v hajzlu, nemyslíte, protože tady není možnost, jak si tu buginu zavolat. Já vůbec nevím vlastně, proč mě to spawnulo tady nahoře, když jsem tu hru spustil. Protože minule jsem skončil někde normálně na farmě. Tam jsem měl buginu, měl jsem to tam připravený. Na tohle to pěkně seru. Parádička, právě jsem absolutně zbytečně vymrdal 10 minut svýho času mimo záznam, kvůli tomu, abych proběhnul celý kilák po svejch skrze zasranej venkov, jenom abych se vrátil pro svoji buginu, která na mě měla normálně čekat, tam, kde jsem skončil minule. Ale ne, ono mě to musí mrdnout rovnou k tomu zasranému chrámu, což na jednu stranu je super, protože jsem tam měl ten vedlejší úkol. Ale k čemu to do píči je, když si ho tam tu nemůžu zavolat buginu? Ta bugina přede na mě nečeká před vchodem. Takže tak, dobrý. Nicméně v klidu, všechno v pohodě, mám to hezky sestříhaný, takže to akorát mě zabere víc času, ale vy samozřejmě z toho budete mít krásný požitek. Oh, tu mě poser, tady jsou závody. Já jsem si ty závody upřímně docela oblíbil, protože... Já nevím, mě ta bugina prostě sedne. Kurva, fix! Tohle není úplně dobrý, můžu už přijmout tu zasranou challenge. Já bych ji chtěl přijmout, no konečně. Tohle je fakt problém. Ha, tak jdeme na to. Mě ty závody upřímně docela dost bavěj, protože tady není nikdo, s kým bych soupeřil. Jenom sám se sebou. To je ten nejhorší nepřítel občas, OK? Takže vlastně tady si tak projíždíte s buginou, pořádně na to šlápnete, zároveň samozřejmě si tím i nafarmíte ten driver skill. Dele! A během toho ještě dostanete další tučný odměny, takže je to naprostá win-win situace. Teda samozřejmě, pokud neřídíte zrovna jako absolutní zasraný hovado, nerozmrdáte to tady všude okolo, tyhle, ne, já dneska za volant nepatřím. Normálně mi to docela jde, já vím, řízení a já nejde úplně dobře dohromady, mám ten checkpoint nebo ne? Já si teď nejsem jistý, tohle to stejně je v hovnu, já to budu muset restartovat tenhle závod, protože na tenhle pokus tutovi nedám. Já jsem tady v půlce, už mám časový limit skoro v hajzlu, moment, ale možná, aby se... Teď ty projišky tím lesem kurva nesnáším. Teď ty závodní tratě mají totiž takovou nehezkou oblibu, že vás vždycky pošlou takhle mezi ty lesejčky a stromečky, což je samozřejmě super, vypadá to hezky, jenže já jsem ten kokot, který se musí vyhejbat každému posranému kmenu, který tam je. Počkej, já bych to možná ještě mohl zajet. No teda ne, nezajedu to, ale chybí mi posledních pár sekund. Ha! Ten časový limit je nastavený hrozně nízko. No já vím. Pokud je challenge na tebe pouze, pokud je na tebe ta challenge moc těžká, na mě není moc těžká.